Znáte takový ten pocit, když můžete být... Počkejte chvilku, počkejte minutku. S máma s tátou full timelou, ale znáte takový ten pocit, když můžete být na pláži. Můžete mít takový krásný štít, nebo spíše takový prkno, abyste mohli plavat, že jo, paráda. Krásně můžete potom plavat. Plavejte na prkně. No už jedem. Uj, jedem na prkně. Jo, jedeme. A teď jsem vyletěl. Ale jelikož... Když tak vám ukážu nějaké tyhle ty věci. Takže, tady už můžete vidět, jak jsem to asi udělal. Tady potřebujete stringy a prostě koberec. No a tady to už znáte, to už vám ani nemusím říkat, ale tady to taky musíte znát. Ale víte co, jestli chcete, já vám to když tak ukážu. Prostě si potřebujete vzít prapor. Prostě z toho praporu, a víte co, já vám to radši ukážu, ať nebudete nadávat, že jsem vám to neukázal. Tak já si vemu třeba tenhle ten světlej. Tak vám ukážu třeba například nějaký náhodný kombinace, třeba takhle. No. Takhle náhodná kombinace. Takhle. Jo. OK, dobře. A teď bychom asi měli takhle. Počkat, zkusím tu červenou. Takhle. Ne, takhle. Tak, červená. Tak a tečka. No, teďko máte krásný a nový pásovecký. No. Vidíte? Takový krásný udělaný prapor. A ten prapor, jak můžete vidět, tady má jako jeden blok. Ale vy si z něho můžete něco udělat. Protože, hele, potřebujete na to jenom štít. Š-t-i. No dobře, no, tak si toho budu muset najít sám, to je někde. Jen nevím, kde to je zase. Ježiš, to je taková práce, to tady štít. Tak. Prostě jenom si spojíte v craftingu štít a ten banner a potom si to můžete udělat prostě ten, jakoby, vytvarovaný na to. A tady si všechno vždycky uložím. Takhle. No. Tady už jsem si nějaký udělal. A já vám ukážu, co se s tím dá. Dobře, to potřebuju, ale. Ach, jak můžete vidět, já jsem to tady tak... No. Spíše to tady... No. Prostě to tady takhle můžete dát, takhle zavěsit. O jo, to jsem mohl udělat i předtím, a tak jako, co se dá už dělat. Musíte to dát takhle a tady už můžete vidět, že tady je jenom jeden blok, takže můžete tam dát tohle. Potom musíte nějak opatrně to použít, no a vypadá to, že je to přidělaný ke zdi, ne? Dobrý, ne? Potom to bude takhle přidělaný ke zdi a ke všemu přesto můžete procházet, takže je to úplně v pohodě. A teď chcete, já vám když tak ukážu už nějaký náhodný kombinace. A já vám to když tak ukážu. Potom jsem si vytvořil ještě trampolínu. OK. Minutku. No, vidíte, jak já umím příkazy, jaký jsem šikovnej. Tak můžete vidět trampolínu. Já vám ukážu, jak by to mělo fungovat. Takže ona vás to takhle vystřelí. A potom můžete skákat. No potom tady takhle můžete skákat na trampolíně jako machři. Ale nic dalšího už jsem tady nepostavil. No potom je tady můj pokoj. To už... Mám tady mimochodem automatický světla. Vidíte? Automatický světla.
ty automatické světla. A mimochodem, lidi, je to hrozně moc jednoduchý redstone a vůbec vám to ani nemusím ukazovat, jak se to dělá. Je to prostě úplně jednoduché, extrémně jednoduchý redstone. Stejně vám to ale ukážu, kdybyste to náhodou nevěděli. Prostě tady dáte takhle nějaký obvody, ten píster, aby to mělo nějakou energii a potom musíte udělat to, že vy to prostě takhle dáte na ty světla a potom se to prostě zapne a potom vy tam prostě tam mám takhle nějak dál ty obvody a prostě je to takhle extrémně jednoduché, prostě si to takhle uděláte provizorně a no prostě je to takhle extrémně jednoduché. Ale taky takové jaksi dobré na to, abyste to mohli prostě krásně tak dělat pěkně, pěkně, že jo. Takhle. A teď to tady takhle zadělám. No. Je. Mám zase záseky. No když lidi, já jsem si to musel nastavit na více čanků, protože se mi to... seká se mi to, ježišmarja, bože ježičku, co jsi mi to nadělal za počítač? Ježišmarja, Ježíšku, co jsi mi to nadělal za hru? Ježišmarja, to je humor. Ale tady jsem potom udělal nějaký ty obrazy, že jo, a takový. Já vám ještě ale ukážu, jak si udělat ten štít, stejnak. Ježišmarja, se z toho... Ok, já potřebuji udělat ty čánky trošku níž. Protože takhle se to ani na to nedá dívat. Tak. Už by to mělo být po... by to mělo být v pohodě. Stačí jenom udělat tohle. Stačí jenom udělat tohle. No a máte štít? Jednoduchý. Je to úplně jednoduchý udělat. Prostě já vám to ani nemusím ukazovat. Počkej, já tu knížku můžu už využít i v tom craftingu. Dobře. Přízraky. Jo, takhle se vyrábí ten přízraký šíp. Tohle si můžu udělat. Dobře. No, nicméně je to úplně jednoduchý, já vám to, já nechápu, proč jsem vám to vůbec ukazoval, dítě, je to úplně extrémně jednoduchý, to zvládne i malé dítě, jo. No. Takže lidi, tohle je prostě extrémně jednoduchý, prostě takový, tak, no mimochodem lidi, já jsem se v tom světě, takovým tom světě, jsem ztratil svoji chatu, protože jsem se odteleportoval někam pryč. Takže jsem všechno ztratil. A ztratil jsem i svůj dům, nebo spíše svoje království, takže teďko už můžu být jen v nédru. Ale já vám to potom ukážu někdy později. No, takže mám teďko štítek. A já jde, co? Ale hrozně mi vadí ten déšť. Ale já vám něco ukážu, teď sledujte. Sledujte lidi! No, co vy na to říkáte, lidi? Pochválíte mě? No vidíte, já jsem úplně master, protože já jsem se tyhle ty příkazy naučil samozřejmě, ale úplně sám prostě. Potom tady mám ještě svůj počítač. Mluvím těch redstoneů se nevšimejte, já jsem to potřeboval udělat tak, aby to mohlo fungovat jako židle. Teď to můžete vidět, že to fakticky funguje, že je to úplně extrémně jednoduchý udělat ty světla. Ale stejně já to vím ještě víc a víc a víc. Ale já jsem viděl toho youtubera Magma Musen a já jsem viděl, jak těm papouškům to nějak dával ty sušenky, ale já nevím, jak to dělal. Já se potřebuji vzít ty papoušky. Kde jsou? Papoušek. Jo, a taky jsem viděl, že oni mají rádi vesničana prej. Nějací ti papoušci. Tak to vyzkoušíme.
Tak to vyzkoušíme, zkusíme tady spawnout Vesničana. Tak co, kde pak seš Vesničané? Tady. Ne, ne, to je králík. Ježíš, já jsem taková trubka. Nebo očkat. Tohle? Nebo je to tak, nebo není? Nebo počkat. Jak tady zkusím naspawnovat víc? Papoušci, kde pak jste? Papoušci, tady jsou. A fakt, že jo? Oni fakt jdou po něm? What? Nebo počkej. Ale já jim prostě ty sušenky... Počkat. Sušenky. Hele, papoušci, jste tu? Chcete papoušky? Papoušci. Ježíš. Papoušku. Chtěl by si sušenku? Jo, ja, tak to jsem dál nechtěl. Co tady zase bzučí? No. Jak jim to teda dával ten magma musen? Ježíš. Tak jak jim teda dával ty sušenky, sakra? Jak jim teda sakra dával ty sušenky? Ach, sakra, fakticky. Asi to funguje na jinou verzi, nebo já nevím. Prostě, on jim prostě dával nějak ty sušenky. A to snad zešílím. Ok, kašlem na to. Já už na to prostě nemám nervy, tak já nevím, co už budeme dělat. Ježišmarja, tak furt tady musí pusučet. Pučet. Mimochodem, teď dneska jsem natáčel video o tom, jak jsme šli... Fuj, jak jsme šli na fuj a... Ne, co to vlastně melu. Ok, já se na to vykašlu a radši jdeme pryč. Já jsem z toho úplně... Bye. Takže hodně, pokud byste potřebovali či nějaké rady nebo tak, tak milé lidi, já vím, lidi, kopíruju, já jsem takový tupec. Já jsem youtuber úplně na nic, když kopíruju. Lidi, myslíte si, že jsem na nic? Jo, já vím. Vy mi říkáte, Petře, ty kopíruješ, ty jsi teda úplně odporný youtuber, ty kopíruješ. Lidi, já to skoncuji. Já. Nechápu proč. Ale já už příště nebudu hrát Minecraft. Tohle je naposledy, tohle je poslední díl Minecraftu. Tohle je poslední díl, protože já kopíruju prostě. Kopíruju nějaké ty rady. Já vím, lidi. Jsem úplně příšerný youtuber, tak mě sledujte, když tě už nemáte rádi. Ok, já nebudu dělat chudáka. No nic, takže lidi, potřebuju potom nějaké ty jeho rady, protože já miluji fakticky jeho rady, třeba jak postavit nějaký, já nevím co. Oči vám to nebudu říkat, nebo potom budete hrozně často chodit na jeho kanál a potom nebudete mě vůbec sledovat. Tak já neřeknu, ale mám fakt super rady. A jsem rád, že on má tak skvělé rady a takový další. Tak já zde je teda svítím svoje automatické světla. No a je to tady. Ok lidi, takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like či odběr. To bude asi všechno z dnešního videa, takže zatím čus.